Ahoj přátelé, kamarádi, kamarádky, kytaristi, hudebníci. Dneska si budeme povídat o tom, k čemu je tohleto kapodastr, k čemu to slouží a k čemu je to dobrý a tak dál. Tak určitě jste si všimli, že když někam dáte prst na nějaký struně, tak ono to zní vejš. A právě proto. Třeba hraju nějakou písničku a ona je na můj hlas hluboko, jo. Máte dokonce zpěvačku, která zpívá vysoko, ale chcete tam dát normální akordy, jako je E, A, D, G a tak. Ale ono to nejde, vy to potřebujete hrát až třeba někde tady. Tak právě proto je dobrý tohleto, že si tu skladbu celou zvýšíte. Samozřejmě se tomu musí podřídit ostatní nástroje. Basa už nebude hrát to E, ale už bude hrát A, když to dám sem. Jo. Ono to vlastně nahrazuje tenhle nultej pražec. U bare akordů ho nahrazujete takhle prstem, že jo? Když chytáte ty akordy. Ale ten kapodastr vám nahradí ten ukazovák takhle, takže můžete pohodlně hrát takovýhle akordy v obyčejný, jakoby. Jo? Takže jsou dva důvody, takový hlavní, co od toho kapodastru očekáváme. Jeden je právě ten, že si můžeme tu skladbu takhle zvyšovat, kvůli hlasu, abych to nespíval jako medvěd třeba, tak si to dám o tón, o dva, o tři, vejš. A už se mi to zpívá líp, je to líp slyšet. A tak problém je, že nejde to snižovat, že jo. Takhle je to nejnižší. A hloubš to nejde, to bych musel prodloužit krk, udělat tady další pražce. Takže to se pak řeší tak, že si najdete od jakého akordu nějakého nahoře, vám to bude vyhovovat hlasově, jo, ale vlastně to budete hrát sice vysoko, ale vy to můžete zpívat o oktávu výš, teda níž, a přesto to bude výš, než když jste to hráli tady, jo. Tak to se pak musí řešit takhle nějaká. To už vyžaduje znát trošku nějakou tu teorii o tomhle a to si můžeme když tak v budoucnu zase udělat ještě další video, abyste věděli. Když je ten druhý důvod ten, že hrajete dvě nebo tři kytary a nechcete hrát, ani byste neměli hrát, všichni to samý, tak si využívá to kapo, že se jeden kytarista aspoň, jo, třeba hrajete písničku od E, tady třeba je E jako Dčko, jo, vypadá. Tak si dám kapo sem, má se dávat co nejblíž tomu pražci, aby vám ty struny zněly a nedrnčily, jo. Tak jeden by hrál od E tady a já bych hrál tady. Jde to k sobě, protože tohle je taky E. Jo. A ty kytary hrajou dvojhlasně. A hned je to mnohem hezčí. A teď si teda ukážeme nějaký druhy tady těch kapodastrů. Tady ten je takový, si myslím já, jako dobrý, protože jde rychle nasadit, jenom zmáčknu, tady v tom je péro, jo. Zmáčknu šup šup a je tam a můžu jet. Jo. Pak jsou takový, vidíte na obrázkách, takový, oni mají takový provázek, musí se to také dvouma rukama zaháknout a napnout. Jo. Samozřejmě některý jsou na akustickou kytaru, některý na elektrickou, na ukulele může být kapo, že jo, a různý. Takže teď při tom mluvení vidíte pár druhů, co existuje. Ale tohle je opravdu rychlý upínání, péro je dost silný, udrží to pěkně, jo, hned to zní.
a je to strašně rychlý, takže to můžete mít nepoložený, uděláte šup a je tam. A když máte třeba nějaký blok, tam máte napsaný kapo dvě, kapo na druhý pole nebo kapo na čtvrtý pole, protože byste si to nepamatovali u víc písniček, tak si to tam zapíšete, jenom učapnete a kapo druhý pole, šup. A už vím, že tady mi to bude s tím kolegou ladit. Já sice budu hrát akordy a on tady E, ale ono to k sobě vlastně dvojhlasně ladí. A hned jsou ty kytary takový bohatý. Takže teď vám ukážu, trošku si k tomu zaspívám, jak to budu zvyšovat. Pak si ještě popovídáme a potom nakonec vám dám dva kousky písniček, kde jsem hrál jednu kytaru, chvilku, a za chvilku se k tomu přidá druhá kytara s tím kapodastrem, jo. Takže uslyšíte ten rozdíl, když hraje jedna kytara normální akordy a o kousek dál uslyšíte, když se přidá druhá kytara s těma akordama výš, s tím kapodastrem, tak uslyšíte sami, jak je to hned takový hezčí, barevnější. A to byste opravdu, když je vás víc kytaristů někde v hospůdce nebo kdekoliv, měli využívat, protože je to pěkný a takový profičtější. Tak si něco teď zaspíváme, koukněte na to. A myslím si, že to pochopíte, nebudu vám tady vysvětlovat, jak malým dětem, že struna je také dlouhá, když jakhle zkrátím, tak zní vejš a tak dál. To si myslím, že vám je jasný. Jenom abyste spíš věděli, na co tohle je a jak to využít. Jo, tak dneska si ukážem část toho, jak se tohle dá využít. Samozřejmě se to dá ještě využít víc na víc věcí. Nebo dokonce můžou dva hrát s kapem a jeden bez. Jeden mu ho může mít někde tady, druhý někde tady. Jo. A basa ta se přizpůsobí, protože když ho máte tady třeba, tak už to není e-mol, ale je to a-mol a basák už ví, že teda musí hrát basu od A. Jo. Takže takhle no. Tak teď si poslechněte teda, jsem takhle kousek naspíval níž, vejš, ještě vejš. Pak si ještě popovídáme a na konci teda budou dva kousky písniček dvěma kytarama, abyste slyšeli, jak asi by to mohlo znít, když to budete s kolegou s kytarou používat. Takže jo, jdem se na to podívat. Takže jeden z hlavních důvodů kapodastru je tenhle ten, jo. Dejme tomu písnička od e-mol. Nahoře naběžím, nahoře houpá se zvon, a pod ním stojí právě on. Byl zvoníkem z povolání, a měl jedno velké přání. Dejme tomu, že to na mě hluboko, mě teda se to takhle zpívá akorát, ale dejme tomu, jo. Jsem nějaká zpěvačka a chci to dát prostě vejš, tak to zkusím, třeba to bylo od e-mol a teď to bude od g-mol, protože tady je g, že jo. Jako bych držel takhle baré, jo. Takže to bude g-mol. Zkusím to. Běži, nahoře houpá se zvon, a pod ním stojí právě on. Byl zvoníkem z povolání, a měl jedno velké přání.
dejme tomu, že to je ještě pořád málo, že bych chtěl ještě výš, tak to zkusím třeba ještě o tón výš. A teď už to bude vlastně, jako by to bylo a-mol. Stejně jako tady to a-mol. Tak, aby mi to nepřekáželo. Už to ještě vytáhnu vůbec takhle. Nahoře na věži, nahoře houpá se zvon. A pod ním stojí právě on, právě on. Ve zvoníkem, zvoníkem z povolání. A měl jedno, jedno velké přání. Tak tohle je jeden z hlavních důvodů, k čemu to kapo je, jo. Že prostě zpěvák si to upraví, aby hrál tam, kde mu to vyhovuje hlasově, i když originálně někde třeba úplně jinde. Tak takhle je možnost si to, samozřejmě si to může hrát ještě klidně od jiného akordu, i když tam budete mít to kapo místo e-molu, můžete zkusit od a-mi, jakoby teda. I když samozřejmě, když to dám někam sem, tak už to není a-mi. Jo, ale už je to b-mi, h-mi, c-mi, d-mi třeba. Bych to dal tady. Jo, tak už to je d-mol. Stejně jako tenhle. A tak, takže... Tohle je jeden z důvodů, proč se to kapo používá a samozřejmě, že se to dá zahrát výš v jiných akordech, ale někdy tam vychází blbý akordy, blbý hmaty, no, že by se to ještě třeba víc kazilo, než je potřeba, takže v tomhle je to kapo dobrý, že hrajete jakoby furt stejný akordy a přesto to není už e-mol, ale je to třeba g-mol nebo a-mol. A vy hrajete furt jakoby e-mol, ale protože kapo je tady, tak je to vlastně a-mol. Takže to je jeden z důvodů a teď vám zahraju na jakoby na dvě kytary. Protože hodně lidí dělá to, že jsou parta a oni tam mají třeba 3 i 4 kytary jsem viděl a když si jeden dá kapo, třeba sem, tak oni ho tam dají všichni 4 a zase všichni 4 hrajou stejný akordy. A to je právě na prd. Každý kytarista by měl, nebo když ještě 2 budou hrát stejně a další 2 si dají kapo a jeden bude hrát třeba jiný hmaty, tak se ty kytary krásně doplní, vybarví, je to více hlasí, ale když hrajou všichni stejný akordy, tak je to vlastně k ničemu, že jo. To v podstatě stačí jedna kytara nebo pro nějakou hutnost zvuku ještě třeba 2. Ale jsou tam 3-4 kytary a všichni hrajou stejný akordy, tak to je vnímeč, to je k ničemu. A já chápu, že někde, když stojí kolem táboráku, sejdou se různý muzikanti, kteří spolu nehrajou, tak tam je to jako v pořádku, ale když už je to trochu nějaká kapela, tak tam by mělo tohle to rozdělí nějaký bejt, aby nehráli ty kytary obě stejně nebo 3 stejně, aby hrál každý něco jiného. Takže k tomu se dá taky využít to kapo, anebo prostě dát akordy v jiných hmatech, jako tohle je třeba C, D, jo, nebo tady v těch Dčkových, jakoby tady G, F, E, jo. Hele, E, za chvilku je uvidíte, tady je F, jo, G, a tak, takže může hrát jeden jiný hmaty, jeden může použít kapo a pak z tohle takový krásný barevný zvuk, což vám teď ukážu, protože budu hrát jakoby na 2 kytary, vždycky kousek zahraju jakoby 1, pak se přidá 2, s kapu destrem, jo.
abyste slyšeli, jak ty dvě kytary krásně zní, teda pokud to ladí, ono dost těch levných kytar, když dáte kapu někam tady nahoru, tak už je to nadladěný, jak to zmáčne ty struny a vlastně je to tak falešný, že se to nedá použít. Jo. Ale zkuste si teď poslechnout dvě kytary v obyčejných nějakých písničkách, jo, jak to hned zvedne ten zvuk, jak je to hned hezký a ještě když já vám to pustím, že jednu kytaru uslyšíte víc vlevo, jednu vpravo, tak si vychutnejte, jsou tam chybičky, já jsem si nepustil žádný metronom, nic, prostě jenom kvůli tomuhle videu. Takže už ale je tam znát, že to, jak ten zvuk jako se zkrášlí, jo. Když jsou dvě kytary a každá něco trošku jiného. Takže si to poslechněte a ty kapodestry, no, já ho teda používám nerad. Já jsem ho snad ještě za poslední 3-4 roky vůbec nepoužil, až teď tady ukazuju, na co vlastně slouží, ale já radši hraju jiný hmaty, než abych ho používal, jo. Takže, ale proč ne, jako existuje to, je to dobrá věc, tak proč to nevyužít, jo. Když někde brnkáte nějaký country, a nejenom vlastně country, to je v jakýkoliv muzice, že jo, klidně se to dá využít v metalu, v popu, v big beatu, všude, jo, tak to klidně použijte, ale já osobně to moc rád nemám, no. A drahý to není, no. Tady to je snad do 200 nebo kolem 200 korun. Tenhle ten. No a ještě jsem vám před chvílí ukázal vlastně jako ty různý druhy, takže jsou takový, že to se musí takhle zapnout. Ale mně se líbí na tomhle, že prostě zmáčnu plesk a je to tam, jo. Nějaký ty, tak s takovou tou látkou a tady takový zapínání a tady utahování. To mi přijde takový pracný a samozřejmě jsou kapa na ukulele, jo, na banjo, na klasický kytary, na elektrický kytary jsou trošku malinko rozdílný. Takže si vyberete podle sebe, podle toho, na co hrajete, aby se vám hodilo. No a teď si teda poslechněte, jak jsem říkal, ty dva kousky písniček, že budu hrát chvilku na jednu kytaru, k tomu se přidá druhá, abyste si vychutnali ten rozdíl a jak je to hezký, když hrajou dvě kytary, takže když jste aspoň dva kytaristi, tak to tak zkoušejte dělat, protože to fakt je hezčí, profičtější a kdo vás uslyší, tak to ocení, než když hrajete oba dva stejný akordy. Jo. Takže tak asi k tomu kapu, no, tak se s vámi zase loučím a těším se na vás u příštího videa. Ahoj, Jarda.